No a tady se dostáváme vlastně u paní Mourovaté do situace, že vlastně její příjem je pod rozhodným. Ale nicméně, protože se nejedná o zaměstnání malého rozsahu, tak to hraje roli vlastně jenom u zdravotního pojištění, nikoliv u sociálního. Takže podíváme se, jak nám to tady vychází. Ona má tady ten příjem 2148, respektive 9, tam zase nám trošinku ta koruna v zaokrouhlení se trošku jako není v souladu, ale budeme to brát takto 2148 a plus tam má tedy ještě nějaký malý příplatek za tu sobotu 22 korun, ano, v tom jsme se shodli, to znamená hrubá mzda je 2170, přesně tak. Sociální pojištění tam bude a zdravotní nebude. Ano, takže vidíte, že máme u zdravotního nuly, u sociálního, ale ze skutečného příjmu se odvádí. A tím pádem vlastně my nedoměřujeme zdravotní pojištění. Pokud paní Mourovatá nikde není zdravotně pojištěná, což tedy předpokládáme, protože jinak bychom nedoměřovali, tak paní Mourovatá půjde na zdravotní pojišťovnu, přihlásí se jako osoba bez zdanitelných příjmů a to minimální pojištění si zaplatí sama za ten březen.